Máme tady teda zase adventní kalendáře číslo 3. Začínáme opět s čokoládkou. Čokoládce jsou sáně. Teď máme číslo 3. Masky. Ono to jde tak špatně vyndavat. A zase nemám brejle, takže vám opět neřeknu. Já se na to podívám. Takže je to tato vanila. A jdeme na poslední, což je Make-up Revolution. Hop, no. A to je přesně ono. Já nevím, jak oni to zabalujou. Udělali to strašně špatně, špatně se to z toho prostě vyndává. Máme tady číslo teda 3, Make-up Revolution. A co tam máme? Rtěnku. Ježiš, ale tak to je krásná barva. To je fakt, tady tu barvu mám docela ráda. Ale když vám dojde, máte tady i kousíček ještě potom navíc. Takže tohle jsem dneska měla já v adventním kalendáři a uvidíme se zase zítra u adventního. Ahojte, zdraví vás Mama Bet a vítám vás u 3. už vlogmasu. Dneska nás čeká zdobení vánočního stromečku a já se na to strašně těším a hned vám řeknu proč tak brzo. Protože se můžete těšit na vánoční videoklip. Ten videoklip, který jsme měli, ten starý z minulého roku, nám vymazali, protože jsme neměli koupený beat, ale beat jsme už zakoupili, takže se můžete těšit na Mikuláše na kanále Bet AK Dom, vám vyjde videoklip. Vánoce jsou tu, takže natáčíme nový videoklip a proto stromeček budeme zdobit dneska. Ještě než začnu, tak vám chci říct, ptáte si nás hodně, jestli máte hledat Beddyho i tady u nás. U nás Beddyho nehledejte, protože my Beddyho neschováváme, to je jenom na kanále Bet AK Dom. A ještě vám chci říct, že když ho najdete u Dominika, neposílejte to ani mě, ani Denisovi, protože my vás nepřesdílíme, my vám follow nedáme, protože to se netýká nás, ale týká se to Bet AK Doma. Takže myslím, že jsem řekla všechno. Určitě se budete i pod videem ptát, kdy bude, jak jsme si vyzdobili baráček, ale to vám chci právě ukázat, až bude stát stromeček. Takže jdeme na to. Tak to vypadá už mi já. To pyžamo. Lidičky, ona je tak roztomená v této pyžámku, podívejte se. Tady jak to moc zapuchala. Dnes je tam moc oči na ní. Ona řekla ty lajka odběr. OK, tak jdeme na ten stromeček. Takže lidičky, máme ten stromeček, jdeme vidět ten stromeček poprvé. My jsme ještě neviděli, jsme dokoupili. Ne, neviděli, no. Jdeme na to. Ukaž. Já jsem zvědavá. Wow, normálně i máme to. Šišky. Okay. Jako mu vypadá hezky, ale... No, moc se s tím. Ukáž to rozbalím. No je to lichá. Jo, moc to nejde. No ale viděl jsem v komentářích, že prej peníze za stromeček tady je strašně hodně. Za umělej, jo. Takže to je hodně peněz. A já jsem, že si šli jste za umělej stromeček jako easy, takže... Jako jo, ale oni ty stromečky jsou fakt nádherný, já nevím, třeba... Jestli to nejsou, tak se já říkal dobře. Co je tady to? No ono nám bude i svítit. On i svítí. Denny, dám ti tady práci. A schválně, počkejte, lidičky, kolikrát to si děláte vy stromeček? Napište do komentářů. Já u toho i vařím, nestíhám. A dělám sladkokyselý maso, ale našli jsme tady v Aldi takovýhle kuřecí kousky, který prostě jenom hodíte do friťáku. Mrsknete si na toto sladkokyselý maso, ale zase máme nový receptík. A dáte si k tomu buď rejži, já jsem koupila, protože se mi nechtělo vařit jenom pro mě a pro Denise, že Dominik chce hranolky. Tak jsem si normálně koupila za 45 penců tu rejži, nám to stačí. S Denisem. Naobědváme se a už se těším, až budeme zdobit. Ahojte lidičky, tady na zdravím. Chci se vás jenom zeptat, mě to tak zajímá, že kdy stavíte vy stromeček? Protože nějaký už staví v novembru, někdo staví už v listopadu, a my... I oktobru jsem viděl lidi stavět. A myslíte docela brzo. Myslíte, že to je brzo stavit ten stromeček? Dejte mi vědět. Takže lidičky, Denis vymyslel slovo na moje video Fortnite. A už co já vymyslím nějaký slovo? Co? Já vymyslím PUBG. Ne. Já vymyslím slovo nějaký vánoční, jo? Napište slovo elf. Kdo to slyšel?
tak ví a napište do komentářů. Chci vidět, kolik lidí zůstali až sem. A možná vymyslím ještě nějaký slovo jako konce videa. Kejka, drží. Lidičky, právě tady rozdělávám ty větvičky, pojď ukázat. Ty větvičky, aby byl hezky nadýchaný, aby byl huňatej, ale ono se mi to nevede, kvůli tomu, ukáž. Oni jsou na tom už ty blikačky a já když to dám dolů, tak jde prostě dolů všechno. Takže nevím jak to, ale pojď sem. Podívejte se, máme na tom normálně šištičky. Wow, tady. Máme tam takovýhle, Cherries? to není cherries. Teď si nespomenu, jak se to jmenuje, sakryš, a nevadí. No, takže já to teď tady rozdělám, to jsem nechala na sobě, aby jsem to já udělala, Denisku, tady to si nezapojil. Já vím, ale počkej, koukej, jak to je velký, jo? Oh, větší než Dominik. Vysoký jakoby asi je, ale nevím, jestli bude dostatečně hůňatý, no. Ale je hezký, ne? Zatím nevím, zatím už sedím, zatím jsem se pořádně nepodívala. Lidičky, já to tady dodělám a ukážu vám dál, jo? Lidičky, už jsme to postavili, ukáž to Dominiku. Snažila jsem se to co nejvíc nějak udělat hustý, ale říkám ono, jak je to spojený s těma světilkama, tak to moc nejde. Denisek má 1,83 m. 6 foot 2. Zkusím vedle toho stoupnout. 7 foot, jo, je to. 2 metry to asi má. No jako, já jsem větší než abych si tam měl stoupnout. Tak běž ty. Pane bože, na což to máme? A uvidíš, kdo je to. Jo, pojď. No. Hej, on je vyšší než ty. Je vyšší než já. Dominiku, on je vyšší než ty, já se zbláznil. Ne, on má větší hlavu. Děláš si srand, přestaň ho ponižovat. Má větší hlavu. Podívej se na svoji postavu a pak o někom mluv. Já se slíknu. Denis, ty seš už vyšší. Já mám větší hlavu, to je problém. On už Ne, je pojď sem. vyšší. Ne, já tomu nevěřím. Ty jsi to viděl? Ne, To jsem. vidíš potom na té kameře. No ale co jsem vám chtěla říct, lidičky. Dřív než to začneme zdobit, já potřebuji vyzkoušet, jak svítí. Jestli tam mám přidat blikačky, anebo jestli to necháme původně, jak to je. Ale k tomu je prostě krátký ten adapter, nebo jak se tomu Tady nadává. to vidíte? Takže ono je to krátký, takže to budeme muset s Deniskem nějak vymyslet. A Kde jsem to ukazoval? Já jsem to viděl. potřebuju se podívat, jak to svítí, jestli tam mám přidat blikačky, anebo ne. Tak Denisku, budeš první, kdo vyzkouší, jak hoří, jak svítí ten stromeček. Pojď nám to ukázat. Tak ho necháme tak. Já chci vidět už, jak svítí. Ještě posunout, jo? Tak lidi, jdeme se podívat. Počkej, já půjdu zároveň. Odpočítáme to. To je náš nový stromek po... 10 letech? Ty kráso v roce 2017. A co je? 2017 jsem kupovala ten stromek, který jsem vyhazovala minulý rok. A ani bych ho ještě nevyhodila, ale bylo mi trapný, že kluci jsou moc velký. A když jsme šli k tomu stromečku, tak ten stromeček už byl takhle. A pamatuju si, když byli malinký, to uvidíte u BTK doma. Dneska, ne, už včera to viděli asi, že jo? Nevím ještě, já nevím. Když jsme reagovali na Vánoce, jak ten stromeček byl velký, ale nebudu to okecávat. Takže 3, 2, 1. Pojď! Wow! Hej, my nepotřebujeme blikačky, To si celé brečet. protože já mám stejně, reakci Dominiku. já mám stejně všechny blikačky barevný. A mně se to asi líbí takhle bílý. Wow! Je to neuvěřitelné, jaký barvy. To jsem ještě neviděl. Wow. Počkej, si podívám stál. Bílá je moje nejoblíbenější barva, ale bílá není barva tak. Víš co? Ale není křivej ten strom. Ne, je hezký. Hej, a ta bílá je hezká. Mně se teda ten stromeček hodně líbí, já jsem se toho bála, že se mi líbit nebude. No počkej. Dnes já bych nechal tenhle stromeček mi udat, ale je to na strom. Jo. A teď jdeme zdobit stromeček.
pamatujete, před 2 rokama jsem ho ukazovala. Asi jo. Před rokem. Tak toho má Denísek fakt jako malý kluk, si ho kupoval, protože on milé psy. To jsem taky už říkala. A sice už nemá 2 nožičky vzadu, ale my ho nevyhodíme. Až stačí ty Hej, druhý. Mia si hraje se s tobou. Yeah. Lásko! Ty hraješ se s tobou. No, ne, miláčku. A až stačí ty druhý nohy, tak to bude hot dog. Stromeček vypadá zatím nějak takhle, ještě to tam vysaju, ale pořádně vám ten stromeček ukážeme, až vám budu ukazovat, jak máme vyzdobený barák, jo? Denísek tam teď dá špičku, Ale to všechny tam, ne? Na stejno. no já tam asi ale nedošáhnu, to je Asi ten ne, problém. no. Ale tady máme i do, proč máme... Protože všichni moji synové se jmenujou od D, písmena D, to ne, To dáme potom, nebo Dominik, my nemáme Tak. tak času právě. David, No tak Denis, pojď, tak. tak pojďte to tam dát. Já se budu držet. Ať vám to celý nespadne. Ale my to tam asi nenarvem, kluci. Snažte se to co nejvíc Už? strčit dolů. Ne, Yes! ne. Abych byl docela rád. To mi ani neříkej. Já jsem To si děláš srandu. Teď jste to A znal. tam na tom stromku mi to drželo. Počkej, hvězdičky. Že by neměl být Mickey Mouse jako hvězda. Ne, neměl. Já se omlouvám, Vánoce jsou o hvězdě, aby tě Santa našel. Proč Mickey Mouse? Já to nechápu, já jsem si hádal minulý rok za to. No, ale hvězda třeba na jakoby, to je celý ten půj Vánoc, ne? Já si budu muset vzít židli a udělat to, protože to je- bohužel hvězda nám tam nejde, nebo Mickey nám tam nejde. Takže to necháme bez toho, ale budu se snažit koupit nějakou pěknou špičku. Hvězdu. A když ji seženeme, tak ji tam ještě dodáme, ale to už vy možná uvidíte, až vám budu ukázat, jak tam vyzdobený barák. A tady to chci teda ukončit. Zítra se můžete těšit na nový vlogmas. A nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček, protože hlavně ten zvoneček, protože teď se tady uvidíme každý den. A určitě běžte i na kanál Bad AK Dom, protože tam máte co? Badmas! Mějte se, ahoj! Počkej, a jak slovo? Nenapsat? No. Elf. Ano, kdo jste dokoukal, napište do komentářů Elf. Hoši, běžte se podívat na kanál Bad AK Dom a pojďte mi najít.